Krásný dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás v obci Ovčáry. Pouhých 21 minut od okraje Prahy Černého mostu. A právě tady vznikne 5 plně zasíťovaných stavebních pozemků. Pojďme se na ně spolu podívat. Lukrativních pozemků stále ubývá. A tak neváhejte, ozvěte se mi a přijďte nasát atmosféru tohoto krásného místa. Těším se na vás. Naschledanou.